Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase skvělá paní doktorka Soňa Peková. Teď jsem chtěl říct Zikmudová, jak jsme to zvykli. Soňa Peková. Paní doktorko, vítejte a jsem rád, že si můžeme popovídat tady na Svobodném rádiu opět po nějakém čase. Pane Kapale, dobrý večer všem posluchačům. Jsem opravdu moc ráda, že můžu být zase mezi váma. No a doufám, že se dneska večer nebudete s náma nudit, že jsme si s panem Kapalem na vás něco tady připravili. Ano, ano. Takže v první řadě, paní doktorko, vezmeme to krátce, je toho hodně a důležité věci. Já jsem nedávno četl někde na nějakém serveru, že prý je ten... Ta mutace Omikronu stále nebezpečnější, nazvali ho kraken, aby strašili lidi, a že se bude muset očkovat a že nás to v roce 2024 postihne na mnohem hůř a já nevím, co ještě. Já hned, jak jsem si to četl, tak jsem říkal, no tak to se musím paní doktorky zeptat, protože mě totiž zarazila jedna věc. Já mám spoustu známých, kteří podlehli, nechali se očkovat. Spoustu lidí mi píše své příběhy na mail i volají do rádia, že mají po tom očkování problémy. Tak jak je to s tím krakenem? No tak je to další z variant koronaviru, ale já myslím, že už bychom ani se tím nemuseli zabývat, aspoň ti, co jsme nepodlehli tomu očkování, protože všechny tady ty nové vývojové větve toho koronaviru, tak prostě bohužel jsou problémem především pro ty, kdo očkovaní byli a hlavně těch dávek mají v sobě víc, protože skutečně se ukázalo a ukazuje v plné nahotě, že jejich imunitní systém je tím postižen, poškozen a není to jenom to, že ten koronavirus opět, že to opět chytnou to onemocnění, ale mají spoustu dalších infekčních komplikací, různé virózy, bakteriální infekce a bohužel to, co vídáme, je i nárůst nádorových onemocnění a to je všechno vlastně věcí rozvolněného imunitního systému, který prostě byl poškozen tou vakcinací, takže já myslím, že je jenom potřeba už ty vakcíny prostě hodit ve svých myšlenkách úplně někam stranou a ani se chvilku nezabývat tím, že by si to někdo ještě nechal aplikovat, snad už ani takový váhavý nikdo není, že by uvažovali si ano nebo ne, prostě určitě ne. Ono, oni taky se objevují případy, že někdejší velcí propagátoři i z řad lékařů a virologů tak najednou obracejí. Někteří. No ano, je to tak a myslím si, že ten asi nejzajímavější a nejdůležitější příklad přichází z Austrálie. Víte, že Austrálie to je zubožená země v tomto ohledu a skutečně to schytala strašidelným způsobem. A to, co se stalo, tak 20. prosince 2022 na news.com.au, to vlastně australský server, a na dalších platformách australských vyšel článek o tom, že členka federálního parlamentu, doktorka Karen Phelps se jmenuje, tak a ona byla bývalou prezidentkou Australské lékařské asociace, Australian Medical Association, to je hrozně vysoce postavená osoba. Ona byla vlastně tím hlavním vakcinátorem a hnala všechny do povinného očkování proti COVID-19, něco jako tady u nás, nevím, možná pan profesor Chlíbek nebo pan profesor Primula, nebo prostě někdo z této, jaksi v této výšce rozhodování. No a ona úplně otočila a prolomila vlastně mlčení a o takzvané zničující, pojmenovala to zničující zkušenost s vakcínou COVID-19. Ona má od té doby neustále kardiologické potíže, vlastně je klientem kardiologie neustále a její partnerka zase je těžce neurologicky postižená, což se stalo hned po první dávce Pfizeru. No takže v Austrálii se vlastně karta prudce obrací, protože ne, že říkají to lékaři a říkají to pacienti, ale říká to už ten nejhlavnější propagátor původní vakcinování a ona dokonce říká, že opozitní lékaři byli cenzurováni a kritizuje otevřeně regulátory za cenzurování veřejné diskuze a výhrušky lékařům v Austrálii, takže tam už se karta obrací v Americe, myslím si, že to je na spadnutí republikáni, aspoň ty asi už všichni mají jasno, no a v naší zemi, já myslím, že taky lidi už jsou dobře informovaní o tom, co tato vakcína takzvaná je zač. To je dobře, že se to tam obrací, jenomže musíme si uvědomit jednu věc,
u nás ti lidé mají velmi malý, malou možnost přístupu k zahraničním webům a informacím a tady probíhá cenzura, která tady byla naposledy snad buď za Bacha anebo za okupace, protože tyto materiály, o kterých teď hovoříte, se tady u nás nikde neobjevují, ale naopak pořád straší s tím. Každý den už zase vidím na těch mainstreamových stránkách nárůst onemocnění covidem a já nevím, co ještě. A já se obávám, že oni tady připravují veřejnost na to, že zase začnou s tím šílenstvím a očkováním novou vakcínou od Pfizeru, protože co si jim povídat, je to pro ně veliký kšeft. No určitě ano, ale ta cenzura je příšerná, to já si myslím, že komédia v této zemi naprosto zklamala na plné čáře, to se nedá jinak nazvat, ale pán Bůh zaplať za to, že jsou vlastně zdroje jako třeba Svobodné rádio a další, že si můžeme tyto věci říct a třeba si to řekneme ze 14-denním zpožděním, jak se potkáme nebo jak si zavoláme, ale stejně se to lidé dozvědí. Takže já myslím, že my tady jako se snažíme ty informace přinést a za ty 2 roky snad už ani v této zemi není nikdo, kdo by nevěděl, kam si pro takovéto informace šáhnout. Takže i tenkrát, jak vlastně řekli, že cenzurují, já už nevím, kolik 25 nebo kolik mělo být těch serverů, no tak ještě, jak jsou tak, jak to říct, prostě hloupí jsou hrozně, tak řekli, jsou to tyto, tyto a tyto. Takže vyjmenovali je na seznam, o koho se jedná a ještě ten, kdo třeba netušil, kam si může pro ty informace, které jsou teda mimo ten prolhaný mainstream šáhnout, no tak tam se dozvěděl, kam si šáhnout může. Takže je to taková vlastně zajímavá hra a já jsem přesvědčená o tom, že dneska už asi nedostatkem informací nikdo netrpí a to je i to, proč oni se snaží vlastně zavést ten cenzurní zákon, ale to je zase potřeba se k tomu potom postavit patřičným způsobem. No o tom se budu podrobně o tom novým cenzorským zákonem bavit zítra s mediálním odborníkem Petrem Žantovským. To je člověk, který je pravý odborník na tohleto. Tak a teď by mě zajímala ještě jedna věc, co se týče tohoto. Paní doktorko, máte nějaké informace u nás, od nás o tom, že po těch dávkách mají lidi problémy? Dostává se to i k vám? Ke mně se to dostává. Že dokonce mi napsala paní, že si nechala dát 3 dávky, už rok marodí a pracuje na invalidním důchodu. No to je hrozné, je to mladá paní přitom, mladá ženská mezi, já nevím, asi 45 let. No, ke mně se toho dostává poměrně hodně, ale bohužel, jako co s tím, tak já už se tady delší dobu snažím, aby lidé používali svůj zdravý rozum a vážili si svého zdraví a když mi někdo zavolá, že po 3. nebo dokonce 4. dávce mu není dobře a co má dělat, tak vlastně na mě padá taková beznaděj. Takže bohužel prostě asi lidi musí jenom víc a víc vidět, ti, kteří ještě případně uvažují o tom, že by šli do nějakých dalších dávek, přičemž zase musím zopakovat tu strašně starou známou pravdu, že ty vakcíny, které jsou, tak nejsou určitě namířeny na žádné nové varianty, to je ta prostě původní vakcína, která byla proti wuhanskému viru, který už necirkuluje od konce jara 2020, takže všechno další, co tady bylo, bylo něco jiného, takže nemá vůbec žádný smysl se nechat očkovat heterologní vakcínou, přičemž ten fenomén AD, antibody dependent enhancement, to je prostě velký strašák a teďkom to, že mnoho lidí je vlastně nemocných a ta imunita, i ti, co byli mladí, sportovali a nic jim nikdy nebylo, tak teď pořád jsou nachcípaný, unavený a to ještě je vlastně taková ta lepší strana té mince. Takže půjdeme od covidu a já se vás zeptám Už je fakt čas od covidu. Už bychom se na něj, já doufám tady, že už se dneska na nikdo nenechá zblbnout a zmasírovat a nenechá se očkovat jenom proto, aby si ničil zdraví pro prachy někoho jiného tady za mořem. A nebo i u nás, jo? Protože nevíme, kdo dostávali ty provize. Tak, paní doktorko, máme dneska 10. ledna a v pátek, to je úterý, a v pátek začínají prezidentské volby. Vy jste člověk, který se velice zajímá nejenom o viry a o zdravotnictví a o tu mikrobiologii, nebo jak bych to řekl, ale i o politiku, protože jste vlastenka. Jak vy vnímáte
vnímáte to, co se děje v současné době před těmi prezidentskými volbami, protože jsou to poslední volby za další dva roky a já se obávám, aby to nebyly volby poslední svobodné, i když se obávám, a to taky takže velmi, amerického systému při volbě prezidenta Trumpa. No, pane Kapel, děkuji za ten dotaz a já bych dovolila ho trošičku jako rozvíst a ještě uvést k tomu pár věcí. Ano. Já jsem hrozně moc sledovala vlastně to, co se dělo v Americe na podzim, teda v prosinci 2022, když byly volby do kongresu, ne, že bych to tak úplně baštila, kdo to baští, tak to jsou opravdu Američani, jako ti to od rána do večera o tom mluvili a hrozně, hrozně tím žili. A tak já jsem jim fakt držela palce, aby to tak dopadlo. Oni chtěli, aby tam byla ta červená tsunami, která to celé převálcuje a že konečně se těch demokratů zbaví a že ta Amerika se make America great again a že to prostě bude. A tak strašně jako doufali a věřili, že se jim to prostě podaří. Takže já jsem s nima jim držela palce, fakt jsem to pečlivě sledovala. A potom jsem se musela vlastně tak smát, až jsem se za břicha popadala. Protože to, co se stalo, bylo následující. V Pensylvánii ve dvou okrscích se stalo, že v jednom okrsku vyhrál volby. Nebylo to nikdy jako nějak moc, bylo to tak jakože o trochu, aby to tak nebylo do očí. Ale nicméně vyhrál kandidát demokratický, který se jmenoval Tony DeLuca a v tu chvíli, jak vyhrál, tak byl už měsíc mrtvý. A v Pensylvánii, v dalším okrsku, vyhrál další demokrat, který se jmenoval a nadále teda jmenuje John Fetterman. A tento pán v tu chvíli, jak vyhrál, tak byl po těžké mozkové příhodě, on téměř nemohl mluvit. Já jsem poslouchala s ním interview a tam se ho ten redaktor ptal. Pane, tam prostě ho oslovil, říká, prosím vás, jak si představujete, že s vaším zdravotním stavem budete, jak nastoupíte do toho senátu, jak si to představujete? A on odpověděl, já budu prosazovat frakování ropy. A ten redaktor říká, to je dobře, že budete prosazovat frakování ropy, ale já se vás ptám, jak si představujete, že ten váš zdravotní stav, který asi není dobrý, jestli nebude nějak interferovat jako s tou vaší službou pro ten senát. A on odpověděl, a já budu propagovat frakování ropy. Frakování je takový proces získávání ropy. Takže on, já nechci se mu smát, to je prostě velice nemocný člověk, jako po mozkové příhodě člověk prostě zaslouží, aby byl doma v péči a ne, aby ho někam cpali do takovéto politiky. Nicméně Tony DeLuca mrtvý a John Fetterman po těžké příhodě vyhráli volby v Pensylvánii ve dvou okrscích. Což jinými slovy znamená, že to, jak ukradli ty volby tomu Trumpovi v tom roce 2020, tak evidentně ukradli i tyto volby, protože měli ty výsledky spočítaný nejméně měsíc předtím, než se ty volby odehrály. Protože představa, že by amíci, kteří jako fakt tím žili od rána do večera, že by si nevšimli, že jejich demokratický kandidát je mrtev, a nebo že prostě je tak nemocen, že nemůže ani mluvit, tak neumím si představit, že by je šli dobrovolně volit. Takže evidentně ty hlasovací lístky byly sezbírané virtuálně třeba několik měsíců před těma volbama a bohužel chybička se vloudila a nestačili se nebo zapomněli si demokraté zkontrolovat, kdo je naživu a kdo už není v době těch voleb. Takže toto se stalo v té super demokratické zemi, dneska bohužel už uvozovka, která se teda jmenuje Spojené státy americké. A Česká republika, což je teda přes atlantická kolonie Spojených států amerických, to se nedá nijak nazvat, my jsme prostě zámořská kolonie. Tak proč bychom si měli představovat, že v zámořské kolonii nějaké mateřské země to bude jinak, než to bylo v té Americe. A možná jste zaregistrovali, teď proběhla nějaká zpráva v alternativních médiích, že je tady jakási společnost, která má se na Kajmanských ostrovech nebo někde nějaká velice no name a ta bude teda počítat ty hlasy nás, co dáme ten hlas jako tomu prezidentovi. Takže chci jenom to zasadit do kontextu, kde se pohybujeme. Prostě to, že by si člověk myslel, že jeho hlas něco zaváží, tak to je taková myšlenka skoro až kacířská. Ale ještě mě nechte pokračovat ještě chvilenku. Takže
To, co tady máme vlastně, co nám nabídli, že si můžeme z nich vybrat, to jsou ti, co podle těch průzkumů vyhrávají a válcují, to jsou nejlepší, tak to je pan inženýr Babiš, pan generál Pavel a paní profesorka Nerudová. A já se domnívám, že to jsou speciálně vybraní kandidáti pro to, co nás může jako kdyby v tom dalším období čekat. A podle toho, kdo vyhraje, tak to asi můžeme prostě očekávat. Protože pan inženýr Babiš, určitě si vzpomenete, není to tak dávno, to je rok 2020, kdy tady prostě prosazoval masivní oprese kvůli covidu, lockdowny, destruoval střední třídu, zavíral tady prostě střední podniky, tady končili lidi vlastně pozavíral a už se jim nepodařilo to otevřít ty svoje biznesy. Prosazoval povinné očkování proti covidu, prosazoval tady prostě neuvěřitelné nelegální praktiky, které a rozhodoval o tom sám, tam byl takový nějaký v Reflexu to vyšlo, Markéta Dobijášová, to myslím, že 1. října 2021 to vyšlo, nějaké uniklé zprávy z nějakého zasedání, kde on tam ukoloval šéfa ÚZISu, pana profesora Duška, paní hlavní hygieničku Pavlu Svrčínovou a 14 šéfů krajských hygienických stanic a všechno řídil sám a napádal úředníky k tomu, aby obcházeli právo i ústavu, aby strašili lidi. A jmenuje se to, že vystrašit mutací a napíchat. Ten příspěvek. Takže toto je pan inženýr Babiš a všem bych odpustila to, že byli v KSČ, já nevím co, v jednu dobu, jedna generace, tam byl skoro každý a z těchto kariéristů každý, co se teď hlásí na tento vysoký post. Ale on rovněž byl v STB. A STBácké udavačství, to je charakteristický osobnostní rys, který považuji za úplně jako jak se říká, ke zblití. Prostě to je jako odporné, i kdyby byl kde, v jakých skautech, ale to, že prostě byl estebákem a prostě udával lidi, tak to je odporné. Takže toto podle mého, toto je jako kdyby prototyp osobnosti, která se dostane, pokud tady bude zase Světová zdravotnická organizace řekne, že tady bude zase nějaká pandemie, nebo já nevím, co si jako vymyslej, tak pan inženýr Babiš je úplně perfektní typ, který to všechno tady prosadí a zdeptá nás, že budeme, že ani nebudeme vědět, jak se jmenujeme. To je prostě on. Potom tady máme pana generála Pavla. Musím ještě teda říct, že jsem se vždycky domnívala, že prezidentem státu by měla být nějaká osoba, která je známá, dělá historicky dělala hodně dobrých věcí pro ty obyvatele. Prostě je to takový člověk, ke kterému jako ti lidi jako kdyby vzhlíží. Nevidím nikoho takového tady v té trojičce, to znamená Babiš, Pavel, Nerudová. Pan generál Pavel je profesionální voják a je cvičený v NATO. A musíme si uvědomit, že pro vojáka mír není priorita. Takže jak já to čtu, pokud by se pan generál Pavel dostal na místo prezidenta, těžko můžeme počítat s tím, že by došlo k nějakému uklidnění toho dunění těch válečných bubnů, které tady prostě je ze všech stran a Amerika strašně to tlačí, aby to Rusko už vypálilo tu atomovou raketu a podobně. Takže já se bojím, že pan generál Pavel, kdyby se tam dostal, tak máme to nalinkováno, co vlastně nás bude čekat. Paní profesorka Nerudová je jako i třetí prototyp a ona je taková amorfní, usměvavá, prostě taková holčička, jo, já myslím, že se tam jakože úplně nehodí, nechá se vyprovokovat. Je taková inkluzivní, všechny ty LGBT+, to je prostě ona, to se mu všeho mu fandí. Podle mě to je takový kandidát jako standby, jakože uvidíme, kdyby se nevědělo, jestli tady nás budou deptat jako přes Babišovy lockdowny anebo přes Pavlovu válku, tak profesorka Nerudová může být jako element vyčkávání. Uvidíme, co tak půjde, bude se usmívat stát, bude mít krásné šaty v barvách Vltavy a podobně. Takže to je taková jako třetí figurka. No a potom tady máme pana Jaroslava Baštu. Já jsem našla, takže chci jenom říct, že Babiš, generál Pavel a paní profesorka Nerudová nepřichází v úvahu ani jeden z nich, protože pan inženýr Babiš to, co dělal za covidu, bude dělat i dál a proto je tam. Protože on to má v sobě. On tady v Čechách podniká a chce být i vaším prezidentem. On není Čech, ani Moravan, ani Slezan. Takže je mu to jedno. Prostě tady ti lidé to jsou nějaký počet těl a s těma se dá manipulovat. Pan generál Pavel je válečník a to já se bojím, že to tam prostě teď jsme tam potřebovali Dalajlámu, aby tam seděla, nikoli válečník. A paní profesorka Nerudová prostě neurazí, taková amorfní osoba. No, takže ani jeden z nich, za mě. A pan Jaroslav Bašta je kandidát, kterýmu musíme všichni hodit hlas.
A je to proto, já jako nevěřím, jako jeden křičí, on říká, shodím vládu. A oni říkají, to není možné, to bude puč. No ale tak zažili jsme tady ten puč, že jako v roce 2013 padla Nečasova vláda. Ano, ano. No teďko neumím si představit prostě, kvůli čemu by tam ti kukláči vyrazili, protože covidová zlodějina a covidové represe se zatím nezdají být legálním problémem, ale pokud bude ten puč, a oni tam vrazí ti kukláči a tak jenom taky si vyběhnou s nějakýma ověšený, budou nezdaněnýma kabelkama profesora Fialy, nebo já nevím prostě co, jak poznáme, že ten puč proběhl, ale je to vlastně jako, je to bžunda, protože v tom kontextu, co se dělo v Americe, my jsme jejich kolonie, takže já nečekám, že by tady to bylo jinak. Tady je nějaká offshoreová divná firma, která má počítat ty hlasy. Tady jsou tři takovéhle figury, které nám tady nadstrčili, aby jsme si z těch tří vybrali. A ono to, my se vybereme, ale oni stejně vyberou. A bude to, a podle toho se pozná, jaký bude další vývoj této země. Tak pan Jaroslav Bašta je vlastně jediný, který by nám tady mohl, nevím, jestli je to možné, jestli se to podaří, ale bez ohledu na to, jestli se to podaří, tak on má prostě tu kuráž, aby to řekl, že prostě vyháže z té strakovky a že bude teda jednat mezinárodně tak, aby nadále byl mír, aby nebyla žádná válka. Takže i za tu odvahu, že to vůbec řekl, že to chce zkusit. Já nevím, jestli to možné, či to možné není, ale 2013 jsme viděli, že to prostě možné je. Takže já jsem zvědavá, jak to dopadne a já teda určitě budu volit pana Baštu za to, že má tady tu kuráž. Jako všichni ostatní kandidáti, to jsou takový všechno v bledě modrém, tam není nikdo, kdo by z toho vystupoval. Takže tři podivné figury nám tady nadstrčili, aby jsme si vybrali. Nelze z nich vybrat ani jednu. Ale pan Bašta, to je prostě borec. Takže on to zaslouží, prostě jako poděkování, projev úcty jako k tomu, jak je odvážný, že to jakože udělal. Takže já volím pana Jaroslava Baštu a chci vidět ten puč. A když nebude puč, budu trochu smutná, ale budu to taky chápat, protože to, co jsem tady, jako, tady v tom monologu řekla předtím, tak v podstatě jako, musíme se tomu smát, protože ta situace je opravdu vážná a nezdá se, že by to bylo úplně v našich rukou. Ale pan Bašta, patří mu ten hlas? A pokud mu všichni budou hodit hlas a zjistí se, že dostal těch hlasů málo, tak to bude hrozně divné. A ještě další varianta by byla, že by nešel volit vůbec nikdo. A kdyby se ukázalo, že nikdo nevolí z této země a přesto byla extrémní volební účast a vyhrála paní Danuše Nerudová, tak jako víme přesně, kdo to tam na těch Kajmanských ostrovech, jaký Kajman napočítal. Takže to za mě. Takže já teda určitě hážu svůj hlas panu Jaroslavu Baštovi a držím mu palce jako k tomu, co prostě k čemu se podujal. Já vám děkuji za tato slova, protože my Jardu Baštu podporujeme. Chodí sem už hodně dlouho do rádia, tak my jsme kamarádi, tak abych ho sem nevzal, že jo. Ale já mám tady radu pro to, trošičku, jak bychom mohli my jako Češi, pokud bychom se dokázali oprostit od té masírky v médiích a uvažovali hlavou a logicky, krásně se to vysvětlila, jak se této kajmanské firmy, jaký v podstatě přechytračit. A to, kdyby dostal Jaroslav Bašta 60-70% hlasů, tak se to už prý podle ajťáků tak jednoduše nedá zmanipulovat. Pokud tam budou rozdíly nějaké nízké, tak se to zmanipulovat dá úplně lehce. To by museli naprosto otočit volby a pak by tady mohlo nastat to, že by to někdo soudně se snažil přezkoumat. A byl by to velký průšvih, kdyby se na to přišlo. Takže to je moje rada, nebo ne moje, ale to mi radili chytří lidi, kteří s tím zabývají. A bude záležet na tom, jaký bude český volič. Ale zeptám se vás, paní doktorka, na jinou věc. Můžeme ještě vůbec my českému národu věřit, když si vzpomeneme, jak jsme varovali v roce 2021 před sněmovními volbami, v roce 2022 před senátními a komunálními volbami a bylo to platné vůbec nic, když to chci říct slušně, tak u toho prezidenta by se to mohlo změnit a nebo bude platit opačné pořekadlo, dotřetí se všeho zlého.
No, já myslím, že asi od tohoto národa nelze čekat žádné zázraky a jak se historicky lidé chovají, tak se budou chovat i nadále, ale my si musíme pro sebe udělat takový fahrplán, jak to uděláme my, vysvětlíme si tu logiku zatím a tak. A to už je potom, asi nemá cenu se trápit těma ostatníma, jak se k tomu postaví, protože uděláme maximum pro to, co můžeme my ještě. Já prostě nevím, jak to dopadne. Já si jenom jako fakt říkám, že kdyby tam náhodou spadlo do těch kaslíků 60 nebo 70% pro Jaroslava Baštu, no tak se prostě něco stane, že se třeba ztratí a že si ty volby budou muset opakovat. Prostě oni to jako, oni tam chtějí jednoho z těch tří, to je Já jakože vím, jasná zpráva. ano. Takže prostě já nevím, jako mně přijde, že ta situace, že když ta Amerika, prostě tam to vždycky bylo, jo, že tam to je ta, že tam hlas každého platí a tak, a tam to vůbec není, jo. Tak já nevím, opravdu v této kolonii Ameriky, že by to mohlo být jinak. Já si to nevím, jako představit takovou situaci. Ale pojďme se nechat překvapit. Uděláme všechno pro to, aby pan Bašta vyhrál. On je dobrý, takže nepotřebuji, aby jsme tady za něj plédovali. Já jsem vlastně mě kontaktoval někdo z jeho volebního týmu, jestli nechci náhodou mu jakože veřejně vyjádřit podporu jako na politické rovině, ale já jsem poděkovala, jsem řekla, že se jako politice prostě opravdu jako věnuji se jenom takhle jakože salonně a kuchyně, ale nikoli profesionálně a stejně on je prostě tak dobrý, jako to, co vlastně ten jeho projev a to, co říká, je nepotřebuje mu někomu tam oprašoval cestu, takže věřím, že to nebylo až takové. Prostě já jsem jako nechtěla nikde na žádném náměstí vystupovat, prostě omlouvám se. No, takže uvidíme, jak to dopadne. No a já ho volím, takže jestli někomu dávalo smysl to, co jsem se snažila tady vysvětlit dneska, no tak se připojte ke mně. Paní doktorko, s tím vystupováním na náměstí máme naprosto stejný názor. Já odmítám vystupovat na jakýchkoliv demonstracích, jsem zván a odmítám to neustále. Já jsem totiž udělal jednu jedinou výjimku, a to je už asi 3 nebo 4 roky zpátky, že jsem vystoupil na nějaké demonstraci. Tehdy teda jsem vystoupil a měl jsem docela úspěch s tím, co jsem říkal, ale pak jsem si uvědomil jednu věc, že můj úkol není být aktivistou a vystupovat na demonstracích, na shromážděních, na veřejnosti, ale můj úkol je instruovat lidi o těch demonstracích a o tom, co se tam hovořilo, o tom, co se tady chystá. To je moje Tak práce. přesně a přinést data a to se tam na té demonstraci nedá. Tam se dá 5 minut křičet Ano, ano. a to je celý. Ale takhle, jak si třeba povídáme a připravíme se na to a přineseme ty data, tak já myslím, že pro lidi je to mimořádně cenný zdroj informací. A já ještě jednu věc bych se vás zeptal, co říkáte na to, že teď už odstoupil pan Středula, záhadně se mu ztratilo 5 200 000 korun, které dostal na účet 29. prosince roku 22. A teď 9. prosince, tedy včera, měl na transparentním účtu 3 270 korun. A byly tam ty výdaje takové podivné, jako na reklamu a já jim na co ještě, nekonkrétní, tak ten odstoupil. Ale všichni ostatní, a ono to platilo i po panu Středulovi, všichni, kromě Jaroslava Bašty, jsou členy Aspen Institutu. Co je No jo. Aspen Institut, víme všichni. Co říkáte na to, jestli tento fakt aspoň pohne těmi lidmi? Já myslím, že spousta lidí jakože slyšeli o Aspen Institute, ale nevědí, jaká líheň háďat to je. Tam prostě to je jaksi, to je takový inkubátor, kam přijde úplně neznámý člověk, nevím, prodavačka mobilů, nebo třeba nějaký magistr, který skončil práva jako magistr. No a potom záhadně se tito lidé, navzdory tomu, že jim je 30, tak se stávají třeba ministerstvem zdravotnictví nebo tady šéfou sněmovny a podobně. A Ano, kdyby ano. neprošli tímhle Aspen Institutem, což je taková vymejvárna mozku Sršova typu, no tak nikdo by si nikdy ani nevšiml. No to je, a tam získávají jako kdyby to pozlátko, že jsou, nevím, jak úžasný a do té politiky vhodný, ale v podstatě z tohoto i vyplývá, že ti, co jsou v té politice, to jsou jenom, to jsou lidé, co projdou tady tím kurzem takového
tak vymývání mozku, nebo jak to říct, prostě někdo jim jako nařídí jejich myšlenky, no a oni potom vlastně vykonávají tu funkci, no takže tam sedí ten jejich zadek na té židli a jenom otvírá pusu podle toho, co je na tom papíře, který mu podstrčí pod nos, napíšou. Ten Aspen Institute, jako v mých očích, to bude taky prostě něco velice podobné, určitě všichni slyšeli o svobodných zednářích, jako svobodné zednářství, to je takovej prostě vřet, ne že na této společnosti, ale historicky. To prostě vzniklo kdysi, jak jdou takové jako ty historické prameny, tak už někdy za stavitele Imhotepa v Egyptě to vzniklo jako svobodní kameníci. No a potom to vlastně ukradla taková vrstva, která tady zdá se, že tahá všema těma nitkama, podle kterých se hýbe svět, a udělali z toho svobodné zednáře. A tam ten problém je, že sice to propagují jako svoboda, rovnost, bratrství, a ti, co se ale nezačtou do toho, o čem to vlastně je, tak nevědí, že ta nejvyšší úroveň, která tomu velí, je velice temná. A ten, kdo je svobodným zednářem, tak se prostě odpovídá především svobodnému zednářství a až potom té úloze, té roli, kterou hraje ve společnosti. Takže kdyby třeba ministerský předseda byl současně svobodným zednářem, tak pokud dostane nařízení, že musí pracovat proti zájmu své země, no tak bude pracovat proti zájmu své země, protože nařízení od svobodných zednářů je tou intenzitou silnější a přebíjí nařízení, které on má na základě toho, v jaké pracovní pozici nebo funkci pracuje. Takže za první republiky téměř celá vláda byla mezi svobodnými zednáři. Ono je to taková historie, že v podstatě nelze skoro ani nebýt svobodným zednářem, aby se člověk do těchto struktur dostal. Takže lze předpokládat, že asi i tato vláda je mocně naplněná svobodnými zednáři, tak jak je to i v jiných zemích. No a toto je právě ten problém, který rovněž vede asi i k tomu, co pozorujeme, že se s podívem díváme na to, že co to dělají, to je proti lidem, to je úplně, co to dělají, to nesmí, tady likvidují průmysl domácí, tady likvidují domácnosti, tady to je úplně, to je proti vlastnímu lidu jdou. No oni jdou, protože pokud by byli svobodnými zednáři, tak dostanou nařízení takzvaně ze zhora a musí ho naplnit. Tam jsou velice nepříjemné tresty za to, když se to nestane. Možná bych doporučila knížku Petra Bielika Svobodní zednáři, problém naší doby, nebo nějak podobně se to jmenuje, najdou v ABB nakladatelství. A tam je to všechno krásně popsáno, vlastně o co tady jde. Takže ten Aspen Institute, to je zcela jistě, jako v mých očích, jak já to čtu, tak to je jedna z odnoží svobodných zednářů a to je prostě problém. To je vlastně nepřekonatelný problém, protože ten, kdo je svobodný zednář, tak v první řadě slouží svobodným zednářům, až potom vlastně slouží té pozici, na kterou byl dosazen tím třeba Aspen Institutem. Já jsem byl velice rád, že jste se zmínila o prapůvodu svobodného zednářstva, protože ono se hodně často hovoří o tom, že to vzniklo až okolo roku 1090 při křížových výpravách do Jeruzaléma. Není to pravda, opravdu to založil Imhotep. Ve 3. tisíciletí před naším letopočtem, mimo jiné, to byl stavitel první velké Djoserovy pyramidy. Ano, přesně tak. Který si tam vybíral právě jenom ty lidi, kteří se přihlásili k tomu jeho klanu svobodných kameníků. Ano. Protože tam nedělali otroci, tam dělali normálně lidi za mzdu a taky tyhle ty lidi se stávali předáky. Jo? Ano, přesně tak. A bylo to prestižní a vlastně všichni měli zajištěno na dlouhá léta zaměstnání, všechny sociální benefity a tak. To byla jako vlastně velice jako vysoká pozice. Být tím navíc, svobodným kameníkem. No. Navíc Imhotep byl stavitelem i dalších staveb, nejenom téhleté Djoserovy pyramidy, ale dalších. On tam stavil mastaby, to jsou ty nadzemní hrobky takové, ty jenom symbolické. A tam už nebylo potřeba tolik lidí, takže tam tu práci dobře placenou státem, tedy egyptskou říší, tehdy horním i dolním Egyptem, tak to dostávali pouze členové toho klubu, dneska by se řeklo Imhotepa.
Ano, přesně tak. A já jsem, pane Kapala, teďkom šála do knihovny, abych přesně ocitovala tu knížku. Takže je to Peter Bielik a jmenuje se to Svobodné zednářství, neštěstí naší doby. A je to taková útlá knížečka, knihy ABB a vřele doporučuji si to přečíst. Je to opravdu, to slupnete od první stránky k poslední okamžitě. Ještě mi to jednou řeknete, já si to napíšu radši, protože mi říkal pan profesor Ježek, můj kamarád pozdější, hloupej si pamatuje, chytrý si píše. Peter tak, Bielik. Peter Bielik, je to slovenský autor, ale ano. Je to teda v češtině, je to přeložené do češtiny a jmenuje se to Svobodné zednářství, neštěstí naší doby. Zednářství, neštěstí naší doby. Neštěstí naší doby. A já si teda myslím, že to není neštěstí naší doby, ale to je tragédie celého lidstva. Ano, ano, ano. Ty počátky jsou 3000 let před naším letopočtem. Ale vždycky všechno, co bylo dobré, tak to nakonec svobodní zednáři pod takovou anebo takovou záminkou slupnou. Takže je to zajímavé. Oni skutečně umí najít to, co je progresivní a zajímavé a hned se tam na to přisajou a prostě ano, udělají ano, z toho ano, ano, svoje. Ano. No a ještě jednu mám takovou osobní věc, co se týče svobodného zednářství. Moje babička se jmenovala Marie Macharová a byla sestrou Josefa Svatopulka Machara, který byl osobním přítelem Tomáše Garrigua Masaryka a později za republiky byl generálním inspektorem Československé armády, protože v podstatě byl minister obrany nebo minister armády, protože na Slovensku to musel mít rozdělení, tak tam byl Štefánik. No a Josef Svatopluk Machar, mimochodem básník, který byl pětkrát nominován na Nobelovu cenu za literaturu, po páté ji už měl dostat a jenom protože se pohádal s Tomášem Garrigem Masarykem a z velkých přátel se stali zarytí nepřátelé, tak Tomáš Garrigue Masaryk neváhal odletět do Štokholmu, aby mu tu pátou nominaci a už mu to měli dát, tak aby ji zhatil. Tak to jsou věci, které já mám z rodiny. No tak. No, tak, dobře. Ne, jenom jak se tohle to všechno prolíná. Jak se to pořád prolíná. Dokola, že takhle. No. Přesně tak. Ale jdeme na další ten problém. Já jsem kdysi četl, protože já mám rád historii, mám tady už 9. rok každou neděli takové historicko-naučné cykly. Právě teďka dělám nejstarší říše světa a právě teďka dělám článek o Josserovi. Takže už tehdy bylo velká snaha o likvidaci slovanstva, protože Slovani jsou nejstarším celistvým národem na světě. Ano. Dokonce podle archeologa Jaroslava Bašty a historika jsme autochtonním národem, to znamená, že jsme odnikud v 5. století nepřišli, ale že jsme tady v různých podobách se vyvinuli z těch opic tady na tomhletom území. A proto oni chtějí, byla to snaha za první světové války, ale i za druhé světové války, zničit slovanstvo. My se tady, paní doktorko, bavíme celé desetiletí o holokaustu, bylo to strašlivé 6 milionů židů. Ale ani jedno slovo z oficiálních míst nepadlo, že tady byl holokaust, neboli genocida Slovanů, který padlo 25 milionů. Ano, ano, přesně tak. Nebo bylo tak, zabito. Přesně tak. Mám tady k tomu pár věcí. Můžu no. teda spustit? Můžete, kvůli tomu o tom začínám mluvit. No, chtěla bych trošičku vlastně díky tomu, těm prezidentským volbám, kvůli tomu, co se teď vlastně děje, to všechno tak krásně do sebe zapadá. Já si myslím, že je potřeba se pobavit o té genealogii Slovanů, protože, nebo o tom, jaký je náš původ, že skutečně mohlo by se tady těm našim mladším, našim dětem, nebo prostě těm mladším lidem zdát, že jsme tady skutečně slezli ze stromů ne tak dávno a že nás válcují Keltové a ta západní Evropa. Vůbec tomu tak není. A já si teda dovolím přinést argumenty z oblasti genetiky, protože to je můj obor. A promluvila bych chvilinku o genealogii Slovanů, což je samozřejmě to všechno založeno na archeologii a archeologických vykopávkách, ale nikoli na tom, jak vypadají hrnce a jaká keramika to byla, jak vypadal ten
mrtví v jaké podobě leželi si na zádech, skrčený nebo podobně, ale je to založeno na tom, že když se někde najdou kosti, tak z těch kostí se pořádá izolovat analyzovatelná DNA, deoxyribonukleová kyselina, a je velice zajímavé, že v rámci chromozomu Y, což je mužský chromozom, tak tam existují takové oblasti, které jsou evolučně natolik konzervované, že vůbec prostě nepodléhají mutacím, že se dají použít jako marker toho, kdo byl ten praotec, který založil danou linii nebo nějaký rod. No a na základě těch, a tomu se říká takzvané haplotypy, to je soubor mutací nebo jako genetických změn, které jsou úplně jako zapečeny prostě do toho Y chromozomu, a ta linie, která pochází od toho daného muže, toho indexového muže, tak ta daná linie, pokud tam se nestalo, že by se narodili pouze dcery, že by to vymřelo po přeslici, anebo že by tam došlo k tomu, že nějaká válka a zahynuli ti mužové, tak pokud se držela mužská linie, tak tady ty zapečené mutace, ten haplotyp v tom Y chromozomu, ten se dědí s minimální mutovaností, jako ten je vlastně jako úplně hrozně pevnej, a což je jako velice zajímavé, vzhledem k tomu genomickému kontextu, ale do toho teď nebudu zabředat. Nicméně, takže na základě těchto DNA profilů, těch kostrových nálezů, které byly vykopány, tak se zjistilo, že existuje tady cosi, což se geneticky nazývá jako rod R1A, pomlčka Z645, a říká se jim Áriové. A Áriové se sformovali, tento rod se sformoval před skoro 6000 lety, a je přítomen majoritně u východních Slovanů a Indů, a to jsme my, to jsme Rusové a Indové. Říká se tomu Indoevropané, a je to tím, že vlastně někde pod jižní Sibiří nebo v této oblasti došlo jako kdyby k prvotnímu nálezu tady toho genotypu, a ten potom migroval do Indie, do Iránu a migroval do východní Evropy, a my jsme ti Slované a nám se říká Áriové, my jsme ti Áriové. A je to pravděpodobně nejstarší rod Homo sapiens. V České republice tento genotyp má 33% mužů a na Slovensku 42%, tím, jak je to blíž vlastně k tomu epicentru toho rozvoje. Potom je tady druhý významný rod, těm se říká Erbíni, a je to rod R1B. A tady ti Erbíni taky někde odstartovali tam prostě z té oblasti toho středního východu a putovali na Pyrenejský poloostrov, což je Portugalsko, Španělsko, a kolonizovali západní Evropu a dostali se až na britské ostrovy. A v té západní Evropě je jich kolem 60%, na těch britských ostrovech místně až 80%, a je to rod geneticky zcela odlišný od toho rodu R1A, od těch Áriů, od nás, od Slovanů. A v Česku a na Slovensku je asi 20% obyvatel s tímto západním genotypem, a je to evidentně efektem naší blízkosti k západní Evropě, k Německu. A potom tam ještě existuje, jako je potom velké množství jako takových jako menších těch vývojových linií, a pak je tam jeden rod, jmenuje se T, a to jsou Židé, a ti mají svůj majoritní genotyp naprosto odlišný od Áriů, od toho R1A, a rovněž od Erbínu, těch R1B, těch západních. A toto jsem řekla kvůli tomu, že jsem si chtěla udělat oslý můstek k něčemu, co teda vyšlo už v roce 2020 v BMC Medicine, což je jako vlastně jako vysoce uznávaný vědecký žurnál. A ten článek se jmenuje Nové pohledy do genetické vnímavosti lidí ke COVID-19. Mm. A jedná se o polymorfismy v receptoru, který se jmenuje AC2. A víte, že AC2 jsou ty dveře, přes které vstupoval ten virus do buňky. No a ihle, co bylo zjištěno, a už to bylo teda publikováno na začátku roku 2020, to znamená, že než to prošlo recenzním řízením, tak aspoň půl roku, takže je to fakt zajímavé, že toto se objevilo hned s tím, jak se dostal ten virus do povědomí. Takže to jsou prostě, a teď oni to opublikovali, a samozřejmě to typicky zapadlo, takže teď se vracím k tomu, co vzniklo hned na začátku roku 2020. Takže distribuce škodlivých variant, oni měřili, jak vypadá vlastně genotyp těch dveří, toho, jak vypadají ty dveře AC2 pro virus SARS-CoV-2 a jak se ty dveře liší mezi populacema.
A těm mutacím, které tam naměřili, tak jim říkají škodlivé, protože vedli k tomu, že vlastně ta populace hůř reagovala na infekci těm virem. A zjistilo se, že afroamerická nese 39% afroamerické populace nese ty škodlivé dveře, přes které velice dobře vstupuje virus. Nefinská evropská, ta bílá kavkazská rasa má 54% těchto lidí nese mutace, které vedou k tomu, že ten virus vstupuje velice dobře do té buňky a velice pravděpodobně to bude korelovat s tím genotypem R1b, s těma erbínama, protože těch je 50 až 80% podle geografické lokality západu. Takže v podstatě R1b ze západu byly velice vnímaví k infekci SARS-CoV-2 a prostě k špatnému průběhu COVID-19. Latinsko-smíšená americká, východně asijská, finská a jižně asijská pouze ve 2 až 10% případů měly ty dveře, ten AC2, ten vstup do buňky, tak šikovně promutovaný, že by dobře vpouštěl SARS. A u populace Amišů, to jsou novokřtěnci původem z Německa, a u Aškenazy Židů, to jsou vysoce imbrední rodiny židovské, se škodlivé varianty AC2 nenalezly, 0%. Takže máme tady dvě populace, Amišů a Aškenazy Židů, které byly rezistentní. Tak možná ten virus do nich jako vstoupil, ale nedělal jim žádné trable. A ví se, že v průběhu pandemie tady byly různé kmeny SARS-CoV-2, my jsme o tom reportovali, že na podzim tam prostě každá ta vlna bylo něco jiného. Lišily se sekvencí S-proteinu, přesně jako tím, co interaguje s tím AC2 receptorem. A pamatuju si, když jsme dělali velkou porotu s panem doktorem Filmichem, tak jeden pan doktor z Jihoafrické republiky říkal, že si všiml, že jak tam má různá etnika, protože v Jihoafrické republice tam je vlastně namigrovali lidé z Evropy, prostě to je jako taková směs, takže si všiml, že různá etnika různě byla nemocná v průběhu jednotlivých vln. Některé vlny spíš to černé etnikum, jiné vlny spíš to bílé etnikum a tak. No a toto jsem řekla kvůli tomu, že můžeme tady udělat si takové jako, se tak jako hereticky zamyslet, že komu tady v tuto chvíli vidíme, že se dějí hrozně divné věci. Komu tady vlastně, kdo jde po krku a kdo to všechno případně dělá? Tak já bych si dovolila prostě svoji teorii tady nabídnout. A říkám, nemůže za to pan Kapal, to je prostě, přestaňte ho tady rád, jako jestli někoho jete, tak tejrejte mě. Ale to je moje osobní teorie, tak doufám, že a je založena na genetických poznatcích, tak doufám, že pan Cempr nebude z toho nespat. Takže domnívám se, že po krku se jde západu, tady v této taškařici, která tady jde jakože globální. Takže po krku se jde západu, protože ti erbíni, ten genotyp R1b, byl velmi citlivý na infekci virem SARS-CoV-2, což jsme i viděli, že vlastně hromada toho afroamerického těch občanů, těchto, té populace v Americe, prostě to bylo jakože obrovské, co se tam jako dělo v průběhu té infekce. A i ten západ, jako tady ten typický západ, tak na to reagoval velice, velice špatně na ten virus. Takže ti erbíni genotyp R1b byli velice citliví. Takže COVID-19 vypadá, že byl namířen majoritně na afroamerickou populaci a bílokavkazskou, to znamená tu západní. Takže R1b, afroamerická, to je taková směska, ale Asie, finská, ta skandinávská populace, Amišové a židové Aškenazy byli z toho úplně vyňati. Tím se jich vlastně, nebo minimálně se jich to týkalo. Po krku se jde západu Green Dealem, po krku se jde západu deindustrializací západní Evropy, tím kolapsem logistické infrastruktury a společensko-sociální struktury v Americe a celým tím LGBTQ procesem, tou fiat měnou, která teda ještě se nějak drží, ale prostě to padne ten petrodolar, který vlastně je nepodložený ničím. No a po krku se jde podle mého i Slovanům, to je ta větev R1a a dovolila bych si tady citovat jeden takový citát, nebudu říkat, kdo to říkal, je to úplně jedno a ten, kdo to říkal, to není vůbec nikdo, koho bychom si měli nějak mimořádně vážit. Nicméně on říkal, ten člověk nebo někdo, že síla Ruska může být podkopána jenom jeho oddělením od Ukrajiny. Je třeba Ukrajinu nejen oddělit, ale také ji postavit proti Rusku, národ rozdělit na dvě části a pak se jenom dívat, jak bratr zabíjí bratra.
Proto musíme najít a vychovat zrádce z prostředí ukrajinské nacionalistické elity a s jejich pomocí zvrátit situaci až do stádia, kdy budou Ukrajinci nenávidět vše ruské. Všechno ostatní jen otázkou času. A pokud bude chtít někdo porazit Rusko, musí nejdříve od něho otrhnout Ukrajinu a dále proti němu poštvat ostatní slovanské národy, protože pouze Slovani jsou rasa, která je schopna zničit sama sebe. Z jejich pomocí bude možné Rusko porazit. Po jeho porážce zůstanou tyto slovanské národy bez ochrany a bude jednoduché je zlikvidovat. No a po komu se po krku nejde? No tak, jak jsem říkala, u populace Aškenazy Židů se vůbec nenalezly ty škodlivé varianty AC2, tam to bylo 0%. Takže jako by ten virus se jich až tolik netýkal. Aškenazy, populace nebo prostě ortodoxní židé s velkým Ž, tak mají absolutní intoleranci k těm LGBTQ a podobným antipopulačním výstřelkům. Židé s velkým Ž kladou prudký důraz na nedotknutelnost jejich soukromého vlastnictví. No a samozřejmě nejsou přímými účastníky sporu Ukrajina versus nebo USA, západní Evropa plus Ukrajina versus Rusko. No a ve Wikipedii se píše, že současné židovské obyvatelstvo je možné rozdělit dle původu oblastí, kde Židé žili nebo žijí, a to následovně. Aškenázy přistěhovali se do střední nebo východní Evropy a tvoří více než 70% světové židovské populace. Především žijí v Izraeli, tam je 48%, potom USA, Kanada, Evropa. Další jsou sefardové, to jsou Židé z oblasti Španělska, a rovněž žijí v Izraeli spolu s Mizrachim a dohromady s Mizrachim tvoří 52% populace. Takže tady je zřejmé, že to, co se tady děje, tady ty hrůzy, aspoň jak já to čtu, tak tady se jde jasně po krku západu, protože to, co se tam děje i v té Americe, i tady na tom západě, to je vlastně úplný pokles k společnosti, devastace ekonomie, to je rozpad, to je prostě řízený rozpad společnosti. Takže někdo likviduje západ. Někdo likviduje i ten východ, ty Slovany, protože tady řinčí zbraněma proti Rusku. Tady prostě v této naší zemi, když my víme, že po druhé světové válce, jako kdo to tady okupoval, byli Němci, kdo to tady osvobodil, byli Rusové, tak můžeme samozřejmě odpouštět, tak odpustíme těm Němcům, ale nesmíme zapomenout, že nás osvobodila ruská armáda, nesmíme prostě proti ním brojit. A teď tady vlastně naše vláda se o to snaží. A ta mladá generace třeba už ani neví. Oni si myslí, že třeba Jugoslávii bombardovali Rusové, jak na jednom gymnáziu prostě někdo řekl, nějaký student. Takže tady se vlastně jde po krku západu, jde po krku východu Slovanům, to je jasné, Slovani, to je prostě jak červený hadr jim před očima, ale netýká se to těch Židů, zdá se. Takže já se tedy jenom ptám, kdo to všechno dělá, kdo je zatím, a nechci to jako nahlas odpovědět, ale možná bych si ještě dovolila jednou zacitovat, pane Kapale, jestli můžu, tady z knížky, která se jmenuje Mrtvá voda, Koncepcia společné bezpečnosti. A tady na stránce 134 se píše. Talmud, Bava Kama, to je vlastně taková jako výklad toho Talmudu, tak tam se píše někde 113, část 113. Oklamať ho goja, gojim, gojové, to jsme my, je dovolené. V tom istom Talmudě se dávají tiež odporučania pre prípad súdneho konania, keď nemožno dať zapravdu Židovi v spore s Gojom ani na základe židovských zákonov, ani na základe zákonov štátu. Cituji. Konaj proti Gojovi, vymýšľaj si na neho, ako učí rabi Izmael. Koniec citátu. Rabin Akiba však radí neuchylovať sa ku lži, aby sa nezneúctilo Božie meno, ak Žida usvedčia zo lži. Glosa, urobená k tomuto listu, hovorí, cituji, Božie meno sa nezneúctí, ak si goj nevšimne, že klameš. No, takže v Talmudu se jasně vysvětluje, pokud je tady zatím ti, co čtou Talmud, tak tam se píše, že lhát se může, gojím se může obelhávat zprava zleva, ale nesmí na to přijít. A pokud na to přijde, tak se Bůh bude zlobit. A já se domnívám, že na to gojím přišel, co se dělí. Takže Bůh má právo se zlobit. A já si myslím, že pokud jsou zatím ti, co čtou Talmud, tak by měli na to dbát. A neměli by prostě to tak hrotit, aby se ten Bůh musel zlobit. Takže já prostě doufám,
že nějaký zdravý rozum na této zemi zavládne a že tady bude mír a ne válka a že tady bude se zase ctít svoboda člověka a jeho vůle a jeho svědomí zase bude rozhodovat o tom, jak se ten člověk bude chovat. Takže myslím si, že je teda to, co bych jako možná, že je, mám tady ještě jakože 4 body, které bych to chtěla jakože shrnout. Takže určitě volit pana Baštu, aby žádal změnu vlády a urovnání mezinárodních vztahů, vzpamatovat se a žít jako člověk s velkým Č, sjednotit se ve slovanství a ve slovanském nadnárodním uvědomění. Já si myslím, že už je pase ta doba, že bychom tady křičili, jsme Češi, jsme Slováci. Já myslím, že je potřeba si sjednotit jako Slované, protože tam máme toho našeho společného otce, toho společného předka, který je jasně geneticky dosledovatelný a to jako krev spojuje asi víc než jakékoliv geografické hranice. Maximálně prosazovat mír. I kdyby se prezidentem stal válečník, tak do ulic a prostě křičet, že chceme mír, prostě my jsme národ holubičí, máme prostě dobrou povahu, my nevedeme války, nechceme a určitě nebudeme bojovat s někým, kdo nám za prvé předtím mimořádně pomohl a za druhé zdá se, že to je ta oblast, kde jsme se všichni zrodili, to je prostě proti Pánu Bohu. No a nezapomínat na humor. A mám tady jeden politický vtip a nevím, jestli na něj bude, jestli můžu. Samozřejmě můžete. Tak bude ve slovenštině, to je můj oblíbený vtip. Tak je to o Bačovi Janovi a Bačovi Ďurovi. A Bača Janov volá na Ďura. Varu dušu na dolině, Ďuro, víš, že Brežněv zomrel? A Bača Ďuro volá na zpátek a říká, ej, podaj tě, varuj, vraví, že Brežněv zomrel a ten kde pásol? No, tak to je můj oblíbený a chtěla jsem tímto vlastně ten můj proslov, tady jsem si to takhle uzmula, ale chtěla jsem vám prostě říct množství věcí. Tak je potřeba to prostě brát s humorem, já nevím, jako co na nás vypustí, ale je to potřeba brát s humorem, ale zase se zařídit vždycky podle toho výsledku. Ono, český národ je známý tím, že velmi mnoho lidí podléhá nátlaku a řídí se heslem bližší košile nežli kabát, to znamená zaprodá svoji čest, aby sloužil těm, který škodějí tomu ostatnímu národu. Na druhou stranu, ale ten český národ se dokáže ohnout až k zemi, překonat ty špatné časy, ale pak se znovu jako všichni Slovani zvednout. A já se jenom doufám, že přijde čas, kdy se český národ zase zvedne a paní doktorko, já bych si moc přál, aby ten zvednutý český národ se projevil právě v těchto prezidentských volbách, protože pokud se dostane někdo z té trojice, jak jste říkala, a předepsaná je tam paní Nerudová, protože je totálně pitomá, to jsme viděli na té debatě, ona byla úplně mimo, tak ona na další debatě si musela na každou otázku listovat v zápisníku, aby věděla, co odpovídat. Jo? Takže, to ztráta paměti, to se může stát. No, já nevím, ale já bych spíš řekl, že to bylo starodávné napovídadlo, jako měl v minulých volbách Drahoš fuchu, tak ona to nemá fuchu, ale měla to v notýsku. Jinými slovy tahák, jo? Tahák, ano. Tahák, a právě no. Já se bojím, že to by byly volby opravdu poslední. No tak doufejme a prostě Pán Bůh nám pomůže, aby to dopadlo dobře. Když si budeme přát dobrou věc, tak dobrá věc se prostě stane. Tak pozitivní to myšlenku a v hlavě pořád Jaroslav Bašta na Hrad. Tak, závěrečná slova první hodiny. Já vám moc krát děkuji, bylo to velmi pěkné, velmi zajímavé a velmi poučné, co jste říkala. My si teď dáme, paní doktorko, 4 hodinky přestávku a vy, vážení posluchači, můžete psát samozřejmě na obvyklý telefon do studia Beta SMSky s dotazy na paní doktorku 731 720 756 no a ve 8:45 i potom telefonovat. Paní doktorko, za 4 hodinky zůstaňte připojená a za 4 hodinky se budu těšit opět na povídání s vámi. Jasně, děkuju. Po přestávce a já volám paní doktorku Soni Pekovou, slyšíme se? Ano, na značce, jako obvykle. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer, paní Peková.
A protože tady máme hezký večer, všem děkuji. Hodně, hodně otázek s těmi SMS-kami, tak no, ani to asi ani nestihneme, protože to je opravdu to je záplava. Takže já začnu s tou první. Zdravím, pane Kapale, informace jen pro vás. Aha, no to je jedno, já to už jsem začal, tak to přečtu. Koller prý kvůli Baštovi opustil Radu národní obnovy. Co dodat? Takže už se svojí arogancí a hulfáctví zůstal sám. Držte se, moc si vás vážím, Petr Štěpánek Rousinov. Tak to je zajímavá informace, to jsem nevěděl. Tak to šlo mimo mému telefonát a doufám, že bude k tématu dnešnímu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, volička pana Bašty, a chci paní doktorce Pekové velice moc poděkovat, nebo jestli to tohle někdo nepochopil, tak já už nevím tyto lidi. Mě opravdu skoro ukápla slza a moc vám děkuju to, co jste všecko vysvětlovala. Opravdu tady národ je jakýsi divný, fakt tu demoliční četu jdou volit ty tři a ještě těch dál, co jsou tam, těch osm. Já opravdu volím Baštu a proč ty lidi jdou takhle do hrobu? Já bych byla ráda, kdyby tak povstal národ a opravdu se bránil ten slovanský národ. Jak jste to tam tak říkali, kdyby jsme povstali a bránili se a opravdu tento stát zachránili a celou východní Evropu a Slovany. Jinak vám moc děkuju, moc a přeju krásné dny a hlavně zdravíčko a jdeme do toho volit pana Baštu, ano? Irena? Ano, dobrý, děkuji, paní Janko. Děkujeme. Tak, paní Peková, chcete okomentovat? Ne, poděkovala jsem to, myslím, že to nepotřebuji asi děkuju, nic k tomu. Děkuju, tak jdeme volit pana Baštu, jasný. Jasný, ano. Dobrý večer, prosím, jak vysvětlit blízkým přátelům, které mám ráda, bojím se o ně, že ten vpich je ohrožuje. Když jim povím důkazy, které jsem viděla i například na Otevři svou mysl, nevěří mi a s úsměvem prohlásí, že jdou i na čtvrtou dávku. Už mají zdravotní potíže. Kamarád byl dvakrát v loni na operaci ledvin, ale stále věří státu a jeho doporučením. Marně vysvětlují, že mRNA je jiná, nikdy nevyzkoušená a ví se o tom. Děkuji vám za skvělé vysílání, píše Hanka, Praha 11. Paní doktorko, to je pošklivý tohleto, že jo? Co se s těmi lidmi děje. Opravdu. No, ale to asi už jsou... To asi nemá už cenu vlastně se jim snažit něco vysvětlit. Hmm. Jak jsme to dokázali s maximální logikou a maximálně argumentačně a pokud to nestačilo, tak asi nejsme schopni to vysvětlit dostatečně, tak to už asi, to už je každého věc. Ale věřím, že majorita lidí v této zemi má ty správné informace, to znamená, že ty vakcíny jsou potenciálně velice škodlivé, jsou neprobádané, obsahují složky, o kterých ani nejsou deklarovány evidentně, takže je určitě lepší se tomu vyhnout obloukem. Jak to říká Soně Zikmundová, my jsme zkrátka, co jsme nepodlehli, tak jsme čistokrevní. No ano, my vlastně pořád zůstaneme R1A, protože pokud se ta vakcína, jak se ukazuje v nějakých in vitro experimentech, že se může integrovat do genomu, no tak záleží, kam se zaintegruje, ale pokud se zaintegruje do chromozomu Y, no tak se může stát, že vznikne nový genotyp, vznikne nová linie, nový rod, homo trans hominibus stupidus. Stupidus, ano. Ano, hezky řečeno. Ježiš, teďka mi se mi to otočilo sakryš. No tak teď se mi to tady... No, kdybychom měli ty kamenné tabulky, jak to bylo za toho Imhotepa, tak by se nic neotočilo. No právě, ty telefony. Ale on to tady vyřešil telefonující, takže než přeštu tu SMSku, co se mi otočila, takovému telefon. Dobrý večer. Já vás zdravím, a zdravím taky Soňu Pekovou. Děkuji za názorný večer, protože opravdu vyčeská úplně všechno. A chci do nového roku, i když trošku opoženě, ale byla i popřát hodně štěstí v novém roce a hodně úspěchu a hlavně zdraví. A to je jako i celé na všem posluchače svobodného rádia. Takže to je všechno a nebudu zdržovat další posluchače. Tak jo, pamatujte a hezké večer přeju všem. Díky, děkujeme, rovněž přejeme. Tak a já teďka vemu tu
SMS-ku, která se mi právě otočila. Dobrý den, váženému hostu paní Pekové. Neminula jste se povoláním naprosto brilantní analýza naší slavní politologové se můžou jít zahrabat. Smekám nad vaším přehledem. Tento pořad je potřeba do pátku šířit. Zdravím inteligentní dámu i pana Kapala. S pozdravem Veronika. Takže já se k paní Veronice, paní doktorko, připojuji. Skvělá analýza, jo. Fantastický. Tak pokud to pomůže, tak to jsem moc ráda, děkuju. Tak teď je mu další telefonát, budu brát vždycky jeden telefon, jeden SMS-ku. Dobrý večer. Dobrý večer přeju, zdravím paní Pekovou, jsem nadšen jejími rozbory, jmenuji se Karel, volám z Chebu. A rád bych si nechal znova vysvětlit to o těch skupinách lidských. Ono se přestalo mluvit o rasách, protože rasy jsou fuj, údajně, ale lidské rasy přece existují. Mohla by paní Peková ještě promluvit o těch lidských skupinách, o těch rasách, a mně totiž není jasné, existují teda rasy lidský, či já vás jenom přeruším. Když si pustíte záznam toho pořadu, až bude na archivu nebo na YouTube, tak tam uslyšíte paní doktorku naprosto perfektně. Ale já myslím, pane Kapale, že na tuto otázku tohoto jsem se nedotkla, že to je dobrá otázka. Mohla bych slyším perfektně. Jo, slyším perfektně, paní, co říkala paní Peková. Což o to? Ale rozumíte, jak... Chtěl jste to dovysvětlit. Tak poslouchejte v rádiu, paní doktorka se o tom zmíní, jo? Jinak jsem volič Bašty taky. Děkujem. Nashledanou, dobrý večer. Tak děkuji za ten dotaz, to je velice dobrý dotaz. Tady musíme rozlišovat mezi pojmem rod a rasa. Rod je genetický rod založený na genealogickém zkoumání chromozomu Y, a to je ta rasa árijská, to je ta, nebo ti áriové, to jsou ti, nebo R1A, nebo jsou to ti erbíni, R1B nebo další, ale co se týče, to jsou rody, pardon, nevím, co jsem teď řekla, to jsou rody. A co se týče ras, no tak samozřejmě rasa je třeba v Číně jinak, to je jako kdyby fenotypový, spíš víc fenotypový znak, jak ten jedinec vypadá. Takže v rámci rodů můžou být různé rasy, ale těch rodů je vlastně jenom málo, je jich poskrovnu, a to jsou vlastně ti, za nima jsou ti primární zakladatelé, ti praotcové naši. Takže my máme toho našeho jednoho, který tam založil ten R1A genotyp mlčka Z645, ale z toho se vynuly různé rasy, ale rod je to pořád jeden. Jasně, takže nezáleží na tom, jaká je to rasa, ale záleží na tom rodu. Přesně tak. A všichni jsme Slované, co máme tady to R1A. Tak, a to nás má spojit. To nás musí spojit. A teď si představte, že oni teď zase včet nějakou takovou analýzu na mainstreamu, nevím od někoho, nevím, kdo to byl, že fakticky my jako Slovani vůbec nejsme, protože my máme v té DNA té slovanské krve strašně málo, všichni jako Češi, ale jsme tam víc Germáni, Keltové a já nevím, co ještě dalšího, tak jak pomaličku se nám... Ne, to není pravda. Máme takovýhle příliv jako ze západu, ale tak maximálně 20%, jak česká, tak slovenská část, ale přeci jenom majoritně jsme Slované. Tady v Česku 33% změřeno a na Slovensku až 42%. Takže určitě jsme majoritně Slované. Takže lžou. Slované a hotovo. Ticho. A basta. Tak. A bašta. A bašta, ano. Další jesenská. Dobrý den, pane Kapale. Rád bych se zeptal vašeho dnešního hosta, paní doktorky Pekové, ještě ohledně očkování. Mám alergii na Augmentin a v tom případě jsem měl obavy nechat se očkovat touto pseudovakcínou. Dále jsem měl laparoskopický zákrok žlučníkové kameny, ale několik dní po zákroku neustávalo krvácení do drénu a za několik dní po nasazení kapaček krvácení přestalo. Obava o své zdraví mě přesvědčila, že se očkovat nenechám nikdy. Děkuji vám za případnou odpověď, Jirka z Teplic. Páteční hlas je pro pana Baštu. Naschledanou.
Já myslím, že o tom, o těch vakcínách jsme si míněno proti covidu, proti SARS-CoV-2 jsme si už řekli. Není potřeba, i vzhledem k tomu objektivně, že to, co tady cirkuluje, je úplně totálně heterogenní od toho, proti čemu je namířená vakcína, takže to je jako vakcína proti něčemu, co tady už není a, je to, a ještě navíc je to nebezpečné, takže není to potřeba. A pan Jirka udělal dobře, že se nenechal očkovat. Tak. Tak a jdeme dál. Paní Peková, přesně z těch důvodů, které jste uvedla, budu také volit pana Baštu a také si myslím, kdyby vyhrál, je připraven možná pan Janeček shodit ty volby a vyvolat nové, nebo ne? Ptá se Ivana. No já myslím, že pokud vyhraje pan Bašta, tak jim to jako strašně zamíchá kartama. Budou se snažit najít, co to tam bylo za problém a kdo hodil dva hlasy a už nevím co. Pojďme to tam hodit a pojďme se nechat překvapit, co z toho vykvasí. Ono to bude rychlý, protože druhé kolo je hned záhy, takže nebudeme dlouho čekat. 14 dní, takže musíme ještě říct, že pan Janeček se obrátil na ústavní soud a ústavní soud mu tu jeho žádost shodil. Takže nevím, jestli by dokázal s tím něco dělat. Nevím. Další SMS-ka. Zajím paní Pekovou, vás i posluchače. Paní Peková, jak hodnotíte likvidaci farem slepičích na Tachovsku, mimochodem velmi dobře zabezpečených, zákaz chovu drůbeže s venkovním výběhem? Když mimo Tachovska se ptačí chřipka jinde neobjevila. Asi máme štěstí, že nejsme slepice, mohli by nás také likvidovat. Díky za odpověď, Václav Vodrážka. No tak samozřejmě, pokud jsou to slepice v nějakých velkochovech a stane se, že aspoň veterinární nařízení původní vždycky bylo, že pokud v takovém velkochovu uhyne náhle uhyne šest zvířat, tak je teda na místě je nechat otestovat nejenom na ptačí chřipku, ale na nějaké další věci, které vlastně můžou být relevantní. Takže určitě nelze si souhlasit s nějakou myšlenkou, že když se v tom velkochovu udělá náhodně výtěr nějakým jedincům a udělá se PCR a vyjde jakási pozitivita, tak se potom vyhubí celý chov, což byly taky prostě nějaké takovéhle akce i tady v Česku. Prostě zdravý rozum, jako pokud někde se to samozřejmě přihodí, že ta ptačí chřipka se objeví, ale ta zvířata prostě uhynou, takže to nejsou zdravá zvířata, která by prostě běhala, snášela vajíčka, byly by úplně v pohodě a najednou by byla představa, že by jsou nějaké masivně kontaminování nebo infikování chřipkou. Neexistuje prostě chřipkou infikované zvíře, prostě slepice zahyne, takže pokud nikde žádná slepice nezahyne, nikde na okolí, tak není podle mého vůbec žádný důvod zavádět takovéhle drakoniády a to už jenom potom je krok k tomu, že pokud někdo bude PCR pozitivní, já nevím, taky na chřipku, tak ho taky někam zavřou nebo ho sterminují, nebo já prostě nevím, jako ono to jako totiž nabírá grády, jako z něčeho, co možná mělo i dobrou podstatu. Samozřejmě zase říkám, pokud v nějakém velkochovu uhynou nějaká zvířata, tak je potřeba asi se k tomu epidemiologicky postavit a zkusit třeba zachránit ten zbytek nebo tak, ale teď se to používá k tomu, že se normálně jako vymlátí ty kusy a jak tenkrát byla nemoc šílených krav, tak najednou se prostě tady byla hrozná hromada krav. Já si pamatuju, ještě na Slovensku jsem pomáhala genotypovat kolegům ovce, když se objevila takzvaná skrejpí, tam chudák bača prostě nabíral tu krev, ani nevěděl na co a tam se udělal nějaký genotyp a na základě tomu prostě vyhubili půlku stáda. To jsou takové akce, že se jako, že snižují stavy pod nějakou záminkou, takže záminka je dobrá, pokud v tom chovu skutečně dojde k úhynu, tak si je potřeba to řešit, ale aby se tady jako plošně vybíjeli nebo se tady zavírali prostě slepice někde na vesnici, kde babička má 5 slepiček, nejbližší slepičárna je 10 km nebo 20 km daleko, to je prostě úplná hloupost, jo? To je normálně jenom nařízení Evropské unie nějakého úředníka, který vůbec netuší, která by je. A já jsem to jednou zmiňovala, že toto je vlastně věc, kterou není možné akceptovat. Prostě ve zdravých rozmezích ano, ale toto je prostě jako v mých očích je to jako choré nařízení. Víte, my bydlíme u lesa, máme tady hodně ptáků, chodí se sem nažrat. A já jsem nikde neviděl, že by tady byli nějací uhynulí ptáci. No tak já jsem svoje dětství strávila u babičky na vesnici každé prázdniny a každý soused měl hromadu slepic. Nevím, nepamatuju si, že by se vůbec někdy slovem řešilo něco jako ptačí chřipka. Řešilo se, že se mají psi očkovat proti vzteklině před hospodou jednou jehlou a to bylo všechno, co se tam jako řešilo. A není to tak daleko, jo? Já nejsem až tak stará. A že by se za tu dobu tak jako změnila epidemiologická situace, že by se tady začaly objevat přirozené prostě nějaké kmeny nějakých strašně hubících virů.
Já prostě doufám, že když toto skončí, co se tady teďkom děje, tady ty Bill Gatesovy akce, prostě kde on se tady instaluje do nějaké pozice nějakého zdravotníka a vakcinologa, a nevím prostě, co tady se řeší, neustále nějaké epidemie, protože tady laboratoře prostě pracují na všelijakých potvorách a se to třeba dostává ven. Já doufám, že v jednu chvíli toto skončí, protože to nemá udržení a budeme potom zase žít, jak tenkrát jak normální prostě lidi v normálním světě. Ano, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, paní doktorko Peková. Jaký je váš názor na teorii profesora Lanky o neexistenci... Že neexistují viry? Ano, negativní. A to můžeme i přeskočit. Ale já mám atestaci z mikrobiologie, mám druhý doktorát z virologie. Ty knihy jsem fakt prolouskala. To jsou tisíce a tisíce stránek a dělám to už jako mnoho let. A nenašla jsem logickou chybu v tom oboru. Takže nemůže po mě nikdo chtít, abych říkala, že viry neexistují a virologie je věda. Takže pojďme na další otázku. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážená paní doktorko Peková. Velmi děkuji za vaši práci a nádherný pořad. Dotaz. Patří Slovanům krevní skupina 0? Držím pěsti panu Baštovi. Děkuji, Zuzana. Neskoumala jsem to nějak jako pečlivě, ale myslím si, že ano, že to je prostě populačně rozšířené a tím, že nás je tady minimálně 30% jako pravověrných Slovanů, tak určitě ano. Jako myslím si, že krevní skupina 0, Ačko, Bčko i AB, že je vlastně promiskuje, využívaná. Tak další dotaz. Dobrý večer. Dnešní vysílání je díky paní doktorce Lahůdka. Chci moc poděkovat. Kláním se v úctě za statečnost i za ty fantastické znalosti, které nám zprostředkovává. Měl jsem čest poznat některé velikány z prostředí vědy, techniky i medicíny. Jejich velikost pak byla zejména v tom člověčenství, skromnosti a pokoře. To mne naučilo poznávat ty velké od pouhých nadutců. Paní doktorko, díky, píše Jirka z Pardubic. No, mám ruměnec a děkuji. Já taky děkuji. Tak, zdravím. Tak to byla pecka, paní Peková. Mám kamarádku Rusku a ta říká, že příští tisíciletí bude slovanské, prý přímo říše Slovanů. Jsme jediní nositeli světla, máme to prý v DNA. Tak my s kamarádkou už na tom pracujeme, jinak pochází ze Sibiře. Díky, Jaroslava. No jasně, ta slovanská natura, to je velkorysost, to je prostě schopnost odpustit, to je, že nelneme k nějakým materiálním statkům, my jsme takový jako mimozemštění, nebo já nevím, jak to nazvat, jako my jsme vlastně úplně hrubě jiný od toho, jak to vypadá na západě, a to já se jako troufnu posuzovat, že já jsem tam strávila hodně času a to je tam, to je jenom peníze, prostě všechno se počítá v penězích, i láska je v penězích, všechno. A oni podle mě ani nás nechápou, protože my jsme takový velkorysí, my tam jako přijdeme, oni jako vůbec nechápou. No, my jsme vlastně nekompatibilní, je to fakt vidět, že i ten Y-chromozom to ukazuje, že jsme opravdu fakt jiný. Další. A jsme lepší. Ano, já to říkám taky, že jsme lepší. Dobrý večer, vážená dámo a pane frajere Kapale. Nikoliv na to, jak dehonestuje nejmenovaný vojenský analytik. V těch volebních komisích by lidé viděli, že nejvíce hlasů získal třeba pan Bašta. Myslíte, že by se někdo proti tomu neozval? Co se týče covidu, doufám, že se nebude konat generální pardon zločincům typu Kubek, Flager, Hořejší, Válek a podobně. Díky vás, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. No, o tom generálním pardon, paní doktorko, to bych mě zajímalo samotného, teda jestli jim ho dají, anebo jestli se někdy dožiju ještě toho, aby tyto lidi, jako byl Fléger nebo Kubek, vyhnali k zodpovědnosti, k nelidskosti, z nelidskosti a v podstatě i k poškozování lidského zdraví. No, toto je vlastně hrozně těžká otázka. Já možná bych odbočila trošinku. Četla jsem nějakou knížku a tam bylo napsáno, že vlastně i když byla druhá světová válka a dostali se nějací Němci do zajetí v Rusku,
tak ti Rusové se k ním nechovali, se k ním chovali vlastně nakonec přátelsky, že zapomněli prostě na všechny ty hrůzy, to jako vytěsnili, co se jako dělo, a vlastně když tam ti Němci byli, bylo to stejné třeba i po první světové válce, spousta Němců v Rusku zůstalo, protože vlastně ta společnost je přijala, odpustila tou velkorysostí, že bylo po válce, tak co jsme si, to jsme si, a prostě tak žijeme dál. Takže toto je vlastně jako jako veliká charakteristická vlastnost jako nás Slovanů. Takže generální pardon není možný, protože příliš mnoho se stalo a to je jako kruté to, co se prostě událo, a aby umřelo tolik lidí a tady ti, aby se na tom tak pásli, a to neexistuje. Akorát je potřeba najít nějaký způsob a ten způsob podle mého nemůže být západní, to znamená šibenice, zastřelit a podobně, neexistuje. Toto musí být prostě nějaký způsob, jak to udělá Slovan, aby ten, kdo udělal ten hrozný hřích, ten prostě toto nelidské, tak aby si to uvědomil, aby za to byl pokárán náležitě, ale nevezme si jako žádnou další krev jako sám sobě na ruce, protože to není k naší povaze. Takže toto bude vyžadovat vlastně jako velkou sílu lidí, aby se s tímhle vyspořádali, aby našli nějaký způsob, jak to vyřešit. Jako žádný generální pardon nebo amnestie neexistuje, ale musí se najít způsob, který vlastně umožní, že ten, kdo udělal tu hroznou věc, tak si to uvědomí a tak ho to bude žrát, že to bude pro něj to nejhorší, co se mu mohlo stát. A přitom my si nepotřísníme si krví ruce, my, co jsme jako mimo. Prostě já si myslím, že je to jako nekompatibilní s námi, aby jsme se tady nějak mstili jako tím lidem, co tohle udělali. Ale nějaký způsob se musí najít a oni si musí uvědomit, že prostě já věřím, že na něco přijdeme, jak to udělat, jak se s tím vyrovnat. Ale já se domnívám, paní doktorko, že aby byli potrestáni tím, že by je potom žralo svědomí, tak to nehrozí, protože tito lidé podle mého názoru žádné svědomí nemají. Protože kdyby svědomí měli, tak by to nedělali. Tak by to nedělali. No nějak, ale myslím si, že jako nějakým jako terminačním zásahem, že to prostě jako je nekompatibilní s náma. To se stane na západě. Já myslím, že v Americe prostě oni půjdou do toho Guantanama a tam se všichni postrácí. A bude tady ti Fauciové a Dašakové a Barikové a podobně. Ale tady u nás podle mě to bude jako komplikovanější, jak to udělat. No i hele, to ještě to není na pořadu dne, ale... Není. Uvidíme. No. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, a krásný večer i paní Pekové. Chtěla jsem moc poprosit paní Pekovou o název knihy, o které mluvila minule, od Stephena Hawkinga. Doufám, že vyšla v češtině, nejen v angličtině. Moc děkuji za krásný pořad a přeji hodně zdraví a štěstí v novém roce. Píše Eva Sedláčková z Karlových Var. Jo, paní Sedláčková, ta knížka se bude jmenovat O původu času. Je to taková parafráze na Darwinovu knihu O původu druhů. Hmm. Takže knížka se bude jmenovat O původu času. Měla by být někdy na jaře. Samozřejmě asi první vyjde ten originál v angličtině, to vyjde v Amazonu. A tato česká verze, která by měla být, já už jsem ten překlad odevzdala, takže by se to nemělo příliš spožďovat, tak vyjde v nakladatelství, které se jmenuje Dybbook. D-Y-B-B-Book. Dybbook. Tak, další otázka. Byly monoklonální protilátky stejně nebezpečné jako vakcíny? Ptá se posluchačka z Moravy. No, myslím si, že vakcína je nebezpečnější vzhledem k tomu, že se umí dostat do... Je to vlastně jako transfekční činidlo díky těm lipofekčním molekulám, takže fuzuje to s membránou, dostává se to do buněk. A pokud se to dostane do buněk, které se nedělí, tak je to trvale poškodí. A to jsou ty buňky myokardu nebo buňky neuronální, a to jsou taky ta majorita těch problémů, které vídáme. Takže vakcína je z mého pohledu nebezpečnější, protože se jí tělo nedokáže zbavit. No a co se týče těch monoklonálních protilátek, tak jejich nebezpečnost spočívá v tom, že můžou nějak skříženě reagovat, vyvolávat nějaké autoimunitní problémy, ale takováhle vlastně věc má poločas. Takže pokud je aplikována ta monoklonální protilátka, tak po nějaké době vlastně je zdegradována, vychytána, rozpadne se ten protein. A takže to se vyčistí, to z těla zmíří, na rozdíl od té vakcíny, která má kapacitu teda v tom těle zůstávat. Tak a teďka tady mám dotaz, který bych býval položil já sám.
Takže pan posluchač Vláďa, jmenovec ze Zlína, mě za mě to položil. Dobrý večer, dotaz pro paní doktorku. Co si myslíte o covidové situaci současné v Číně? Je možné, aby tam byl opravdu tak dlouho takový armagedon covidový? Děkuji za odpověď, posluchač Vláďa ze Zlína. Děkuji za dotaz. Myslím si, že jak já to čtu, tak to je vyfabrikovaná zpráva a neodpovídá. Já se domnívám, že to neodpovídá skutečnosti, a znovu se navrátím k tomu, jak jsem dneska tady citovala tu publikaci z toho impaktovaného časopisu, že vlastně ty dveře, které otvírají vstup viru do buňky, tak ty vhodné dveře se vyskytují u východoazijské a jižní-azijské populace pouze v 2-10% případů, takže málo lidí má jako kdyby efektivní vstup do svých buněk. Takže aby tady s touto prevalencí těch efektivních dveří do buňky tam proběhla nějaká masivní pandemie, nebo co si myslím si, že to je protimluv, že to není možné. A myslím, že jsme to i tak nějak pozorovali, že v jednom nějakém městě to bylo a potom v celé Číně to vůbec nebylo. Jako odtaď zprávy, které jdou. Tak jak jste si všimli, tak informační válka zuří, tak nedá se věřit vlastně vůbec ničemu. No a to, co přichází a to, co vám mainstream poskytne, tak to je to, co, na co se máte dívat. Takže pokud se zrovna máte dívat na to, že obyvatel nějakého čínského města jde po chodníku a spadne mrtvý, protože byl covid pozitivní, no tak to vás má stimulovat k tomu, abyste si šel po čtvrtou dávku. To asi, myslím si, že tam může člověk jako položit rovná se. Já bych tému k tomu dodal velmi krátce o té Číně. Jsem se tady bavil se znalcem Číny, profesorem Oskarem Krejčím, který napsal skvělou knihu Geopolitika Číny, je to Bychle, dneska jsem ji dočetl tady v rádiu, který říká, že když se chce dozvědět pravdivou zprávu z Číny, tak si musí jít na čínské servery, protože tady je to opravdu už prefabrikovaná zpráva. No, jasný, no a tam ještě to je ještě horší jazyková bariéra, než když jako člověk se jde podívat na anglické nebo ruské. No. Ano. No, takže nevěřila bych ničemu, co vlastně přináší mainstream ještě pořád tuto dobu, i když karta už se obrací, jak jsem na začátku říkala, ale ještě bych pořád jim nevěřila, že pořád tlačí tu svoji původní pohádku a ještě by potřebovali, aby se ta proočkovanost zvýšila, protože tady byly nějaké kvóty, které Evropská unie dala každé zemi a Česká republika to díky takovým obskurním lidem, co stáli na těch kupkových schodech a křičeli, nechoďte do toho očkování, nevyhněte se tomu. No tak se nepodařilo prostě dosáhnout těch 70%. Nemůžu říct, že mi je to líto. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Srdečně zdravím vás i paní doktorku Pekovou, který mimo jiné zase od Rumca Ize posílám pusu a mančino pohlazeníčko. A teďka otázka. Děkuji. Už jsem se z několika míst dočetl, že ta vakcína mRNA může být přenosná kontaktem, ať už já nevím, pohlavním stykem nebo slinama nebo prostě přímým kontaktem těla, že může být přenosná na neočkované. A tak jsem se chtěl paní doktorky zeptat, jestli to je možné nebo jestli na to je nějaký názor nebo ne. Budu poslouchat rádio a moc vám děkuju za krásný pořad. A dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc. Děkujeme. No ohledně toho přenosu, tomu si říká vaccine shedding, jako že ten pacient trousí, nebo ten očkovanec trousí tu vakcínu. Vlastně lidé se na to neustále ptají, ale není v tom jako žádný pokrok, že by to někdo uchopil a popsal. V tom příbalovém letáku se něco takového, od Pfizeru se něco takového částečně naznačuje, že by to bylo možné. Vůbec to je fenomén, který u jiných typů vakcín neznáme. Tak a nikdo vlastně nemá na to žádnou odpověď. Ale myslím si, že prostě třeba bezprostředně po tom očkování může ten očkovanec to do prostředí v nějaké míře šířit, ale potom časem, jako z některých buněk se to vyředí a ztratí se to a v některých buňkách to zůstane, tak nevím, jak potom časem jako moc je jako kdyby šířitelem toho. Myslím si, že jako po tom očkování, pokud ten fenomén je skutečný, tak bezprostředně po očkování asi je dobrý, prostě být opatrný, ale potom, já nevím, třeba za měsíc to asi už by mělo být. To, co se mělo zasunout do buněk a třeba zaintegrovat, tak už zalezlo, zaintegrovalo se, zasunulo. To, co se vyředilo a ztratilo, tak to se vyčúralo. Tak myslím si, že potom třeba po měsíci je to už, ale nevím, já teoretizuju a nikdo vlastně na to nemá odpověď.
tak my jsme se ženou oba dva neočkovaní, takže jsem velice rád, protože potom bych si bál dát jí posu, že jo. No, tak můžete normálně žít. Ano. Tak další otázka. Dobrý večer, vážení. Děkuji paní Pekové za její obrovskou statečnost při komentování naší dnešní doby. Poslechl jsem si i její vánoční rozhovor, také velmi odvážné. Jako by tam byla paní Božena Němcová. Dokud jsou u nás takové statečné ženy, není nic prohrané. A děkuji za vzpomínku na Švejka. S úctou a obdivem neočkovaný Michal 62. Moc hezké, já si myslím. Jo, a děkuji, že jste si poslechli tu vánoční věc. To myslím, že se nám docela podařilo a není to úplně od věci. No. Ano, podařila, taky jsem ji viděl, nebo slyšel. Jo, děkuji. Tak, tady máme báseň pro svobodné rádio. Dobrý večer vám všem. Dovolujeme si využít svobodného rádia a prosíme tímto pana Kapela, aby přečetl následující výzvu k prezidentským volbám. Poslední šance. Česká Barbie a český Ken derou se na hrad. No, to je zlý sen. Vládnout nám chtějí, a to v zájmu USA. Zapřou tím sebe i mistra Jana Husa. Kuplířku a kontráše hoďte rovnou do koše. Všichni chceme žít v míru a s baštou zachránit náš stát. Máte-li však hlavě díru, pak budete jen litovat. Prosíme všechny Čechy, kterým není lhostejný osud naší vlasti, aby šli k volbám a zvolili s nadějí i trochu štěstí. Srdečné díky všem, zdraví občanská iniciativa Rozum na prvním místě. Tak děkujeme za básničku k volbám. To byl úplně daktylotrochejský rým. Ano. Další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím moc paní doktorku a smekám před jejími neskutečnými znalostmi dějin a širokým přehledem událostí předešlé a hlavně této strašné doby. Byla mým průvodcem covidového šílenství a díky ní jsem pochopila, že se nikdy tímto likvidujícím koktejlem ničícím našim imunitu a životy nenechám nabodat. S úctou k vám oběma, Jana z Olomouce. PS. Spousta lidí kolem mě má velké a vleklé zdravotní problémy a nepřipustí si, že je to tím očkováním. Jo, jo, neuměli použít selský rozum, ale je mi jich přesto líto. No, děkuju, ale tak myslím, že jsme vlastně to komentovali už několikrát, tuto situaci. Další SMSka. Dobrý večer, nezlobte se, připojil jsem se teprve teď, takže moje připomínka bude zřejmě mimo téma. Nestálo by za to jít k volbám až v sobotu, aby se páteční hlasy přes noc zázračně nestratili? Děkuji, Dan Olomouc. Paní doktorko, co vy na to? No, já nevím, tak když se mají ztratit na Kajmanských ostrovech, že má sežrat nějaký kajman, no tak je to jedno, jestli půjde v pátek nebo v sobotu, ale já bych prostě šla hned, aby to člověk jako věděl, že to udělal a může se potom věnovat dalším věcem, takže pokud to mají prostě ukrást, tak to ukradnou, je to jedno, jestli v pátek nebo v sobotu. Prostě já budu v pátek a hotovo. Ono se totiž jedná o to, že už v těch posledních dvou parlamentních volbách... Nebo to je čtvrtek, pátek, ne? Kdy jsou ty volby? Pátek, sobota. Pátek, sobota, jasný. Tak, že se stalo, že se tam dali případy, že se tam někdo dostal do té místnosti. Sice se neprokázalo, že by se tam něco manipulovalo, vyloučit se to asi nedalo, a proto my doporučujeme těm lidem, kteří mohou, jít až sobotu. Já jenom zopakuju, jestli se jsou ty, že já osobně jdu až sobotu tedy. Jo, tak, dobře. Tak je to každého věc, že jo, ale já chodím vždycky až sobotu. Jasně, dobrá, tak budu taky. Já jsem vás nenaváděl. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím vynikající paní naší epidemioložku. No, to je to. Opravdu od srdíčka. A děkuju právě i za ty goje a tak, protože my to cítíme. Je právě důležitý, že my to cítíme a ty druhý to necítí, jo, a tak se i jakoby rozpoznáváme, takže to je fakt jakoby super, vždycky, když je taková ta naděje té naší historie
a vydržíme a budeme bojovat dál. Já vás chci jenom pozbudit do nového roku, přeju vám mnoho, mnoho a mnoho zdraví a štěstí, protože to štěstí budeme každý z nás potřebovat, protože se budou dít takové věci, o kterých se nám mnohdy ani nesnilo. Ale nechci vás strašit a přeju opravdu jen to nejlepší pro vás, pro pana Kapala a pane Kapale, prvního se sejdeme, že jo, takže. No tak my se tam sejdeme, ale moc si povídat nebudeme. Dobře, díky, Pepo. Určitě ne, ale tam jde úplně o něco jiného. Jistě. Takže, je to čistě politický proces, ano. Ano, ano, tak. Takže tak přeju ještě jednou hezký, krásný zbytek dnešního večera. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc a děkujeme. Děkujeme taky. Paní doktorko, otázka nepadla, tak padne z mé strany. Co se týče českého národa. Co musí přijít, aby český národ se vzvednul z toho klídku a opravdu se uvědomil, že mu jde teďka o živobytí, o život, o kejhák, lidově řečeno. Co se musí stát, aby se ti lidé zvedli a šli k těm volbám, když si vemu, že v těch volbách posledních to bylo necelá polovina lidí. On jim nezáleží na tom, jak budou žít jejich děti, vnuci? No tak ta volební účast není, jako do těch prezidentských voleb vlastně nikdy nebyla nějak extrémně vysoká. No, je to, já nevím prostě, jak se můžeme snažit vysvětlovat a říkat věci tak, jak jsou, tak se snažíme. Myslím si, že a využíváme jak vy, tak i já možnosti, které si myslím, že by mohly fungovat a že poslouchají inteligentní lidé, kteří si to umí probrat. Takže věřím, že v rámci posluchačů asi každému, svobodného rádi asi každému jasno. Ti to můžou ještě pořád čas prostě předat třeba dál, aby kdo se nad tím nezamýšlel a třeba jenom připadá, že pan generál Pavel vypadá mužně, no tak vypadá mužně, ale to nevím, jestli je charakterová vlastnost, která někoho kvalifikuje na prezidenta, nebo že někdo hezká blondýna zusměje, to taky není. Takže není, já si myslím, že v tuto chvíli není vůbec na místě to řešit jakože srdíčkem, ale je na místě to řešit vlastně jako chladnou rozvahou a analytickým přístupem, jako k tomu, co nás čeká, co se stane, když tam bude tento, co se stane, když to vyhraje tento, co se stane, když to vyhraje tato. A co očekávat? A tam si myslím, že no, já vím, že je už co teď je 10., tak máme málo dní, ale stejně hromada věcí se rozhodne až jako před tou cílovou rovinkou. Takže, ale já věřím, že ti lidi půjdou a že třeba i tyto informace se k ním nějak dostanou, a nebo že jim to je jasný, že to vnímají stejně. A pokud a vždycky tak bude, jak má být. Prostě pokud nám nic není souzeno, aby jsme to už v této chvíli jako nějak strhli na naší stranu, no tak se v tom budeme ještě vařit a topit. Ale v jednu chvíli, já myslím, že ten zlatý věk toho slovanství skutečně nastane, protože musí zvítězit to, ta velkorysost, ta dobrota, prostě ta, nechci používat slovo láska, to je takové zprofanované, prostě, ale to korektní chování jednoho k druhému, prostě toto musí zvítězit, protože v přírodě taková tenze jako špatných a negativních věcí a negativního čehosi, to prostě v přírodě není, jo? Takže lidi to uměle takhle vytvořili a to praskne, to v jednu chvíli praskne. Nevím, jestli už nám je souzeno, aby se to zlomilo teď v těchto volbách, nebo ještě nás nechají tady prostě se v tom jako hňácat. No ale tak budeme se v tom hňácat a prostě pořád budeme se snažit plavat na hladině a z toho nějak vyplavat, no. Já bych tady... Pán Bůh má to v rukou, takže a my mu pomáháme. Já bych parafrázoval Švejka. Lidi, neblbněte, vždyť nám jde o život, tak běžte, hoďte tam toho baštu, ať si ten život zachráníte. To je pravda. Takže... Další SMS-ka. Dobrý večer, zdravím vás oba. Dotaz na paní Pekovou. Jaký máte, paní Peková, názor na léky na cholesterol? Děkuji a hodně štěstí v této nelehké době. Volím baštu, píše Jitka. No, co se týče léků na cholesterol, tak já, jakože jak nejsem klinik, tak prostě nevídám
ale co si pamatuju ze školy, nebo jak se to mě otřelo, tak třeba statiny, které se používají k léčbě vysokého cholesterolu, tak mají, aspoň o nich říkalo, nevím, jestli to je pravda, jak říkám, nejsem klinik, takže možná říkám informaci, která už jako je třeba rok stará, nebo tak a už neplatí, ale vždycky se říkalo, že je tam velké riziko nějakých kardiologických potíží, jestli ve smyslu nějaké náhlé smrti nebo tak. Prostě je to jako nebezpečná léčba, je to vlastně vyhánění čerta ďáblem. Takže ten vysoký cholesterol častokrát je efektem nějakého stresového způsobu života nebo prostě po nějaké prodělané infekci to může být dočasné, takže potřeba to zase zkontrolovat. Potom vysoký cholesterol může být klidně v rodině a nic to neznamená. Takže nemyslím si, že cholesterol. Oni z toho udělali zase takovou jako věc, jo? Zase se o tom mluvilo a hodně věc s velkým V a mluvilo s velkým M, protože ty léky jsou poměrně drahé a cholesterol v této západní populaci předspané, tak skoro má každý vysoký, takže to je zase jako dobrý trh na prodej těch léčiv. Takže nebaštit jim asi všechno a když mám vysoký cholesterol, třeba tu LDL frakci a nemám dostatečně vykompenzováno tím HDL, no tak třeba nebudu jíst tu slaninu a klobásu a tak trochu jako dám si na to pozor, ale ne, já už jako vlastně jsem strašně opatrná vůči všem zaručeně skvělým radám a pomoci této západní medicíny, protože to je čertovo dítko, jak vidíme to. To medicína je biznis, to není prostě, není ten pacient jako kdyby na prvním místě a ta láska k němu a to, že ho chci vyléčit a tak, prostě chci mu tady dát ty léky. Taky teď vlastně umělá inteligence má se začít angažovat v tom, že bude řešit takové jako banální nějaké věci, takže půjdete k doktorovi, už tam nebude sedět ten doktor z masa a kostí, ale nějaký bot a ten vám takhle strčí tady paralen augmentin nazdar. Jo, takže to budou jenom jako vydávači prášku. Ono to už je vlastně, myslím, že jestli Schwab nebo Gates, nějaký z těch gény o tom mluvil, že to je vlastně zbytečně to k doktoru na co, to je taková prostě havěť lékařská, takže nahradí těma botama, což znamená, že jsou to jenom jako drug pushers, prostě ne, že drogy jako heroin, ale prostě normální, jakože ty léky vám může napsat kdokoliv. Takže na vysoký cholesterol zaběhat, dobře spát, dát si trochu červeného vína a nejíst tolik slaniny a myslím si, že to bude OK. Já tvrdím jednu věc, i když jsme nadávali na minulý režim, já jsem proti němu bojoval, tak tehdy ale, aspoň v mém případě, se snažili lékaři mě vyléčit. V současné době mi to připadá, že ti lékaři vyrábějí dlouhodobé pacienty. No, teď vás léčí, jako to je, aby tam bylo, chci, aby z toho bylo slyšet o kontinuum. Ano. Jak se dostanete do toho víru, tak jste vlastně jako pomůcka k tomu, aby se dali na vás generovat body. No, vidím to jako velice jakože dramaticky odlišně od té doby, co jsem z té humánní medicíny vlastně ven a jsem majoritně v té veterině, tak tam je úplně jiný přístup k pacientovi. V té veterině je ten přístup ještě pořád takový, jak by to mělo být. Prostě, že ten pacient je na prvním místě. V té humánní medicíně to tak bohužel už není. No. Je to tak. Děkuji vám za názor stejný, jako mám já. Dobrý den, otázka. Je možné, že skupina 0 je rezistentní ruská krev? Jo, říká se to, ale jsou to zase ještě... těch informací je vlastně hrozně málo, ještě nevíme. Je to možné, že tam je nějaký vliv, ale nevím k tomu. Jako, vím to, co říkáte, že se jako říká, ale jako nevím, co zatím je. Tak a protože se nám chýlí ke konci, tak přečtu poslední dotaz. Dobrý večer, ještě jednou děkuji za vaši odpověď a mám ještě dotaz. Jestli se prokázal grafen ve vakcínách a pokud ano, jestli dělá lidem nějakou paseku. Děkuji vám oběma, Dan z Olomouce. No tak grafen někteří autoři v těch vakcínách prokázali, jiní ne, ale je známo, že ta heterogenita, ta různorodost šarží je ohromná.
A to vlastně reportovali i ti, co u Pfizera pracovali, že to prostě není možné, aby se tak lišili. Že to je jako proti standardnímu operačnímu postupu absolutně a vlastně v podstatě nevěděli, co se do těch vakcín přidává. O tom mělo povědomí jako pár lidí a ti neřekli, co v tom je. Takže někdo v některých lotech tvrdí, že tam ten grafen viděl, pokud a identifikoval, použili na to Ramanovou spektrofotometrii, Ramanovou spektroskopii, která je vlastně tím metodologickým přístupem a zdetegovali to jasně. Takže v nějakých lotech to asi bylo. A pokud se to v těch lotech vyskytovalo, tak to není moc dobrá zpráva, protože grafen je za prvé biologicky toxický, za druhé je neodbouratelný, za třetí vlastně se dostává, je to taková planární molekula uhlíková, dostává se do buněk, takovým jako žiletka prostě se vetne prostě přes membránu do buňky. Na ní může se funkcionalizovat, protože má nějaké vlastně má skupiny, na které se můžou vázat nějaké chemické skupiny a může se takzvaně funkcionalizovat, že může jako biorobotík fungovat. Takže to není, pokud není dobrá zpráva, pokud by tam ten grafen byl, tak to není dobrá zpráva. O grafenu, jako s grafenem, jako víme o něm léta letoucí, že se s ním tak jakože experimentovalo na jako pomocná látka pro transfekci buněk, ale vždycky to skončilo ty experimenty, že je to příliš biotoxické a že se to vlastně nedá použít v reálu. A najednou bůcha, přišly tady ty vakcíny mRNA a bůcha najednou řekl někdo, že v tom je grafen, takže to je velice jako pozoruhodné, ale nikde to nedeklarovali oficiálně, ale některé pracovní skupiny to tam našly. Takže je to naprosto jasné. Paní doktorko, já vám moc krát děkuju za to, že jste si na nás udělala čas. No ráda, děkuju, já děkuju, to bylo super. Přeju ještě jednou, abychom měli my všichni šťastnou ruku při volbě prezidenta. A teď vás asi naštvu, až bude po volbě prezidenta, pokud budu na svobodě, a to asi budu, i když mě odsoudějí, než to, že se odvoláme, tak bych se rád ozval, abychom zhodnotili spolu tu volbu prezidenta republiky. Co říkáte? Jasně, pokud já budu na svobodě, že nevím, jestli z basy mě dovolí se připojit na Skype. Takže pokud oba dva budeme na svobodě, tak se můžeme domluvit a můžeme si o tom popovídat, jak jsme dopadli a co můžeme od toho případně čekat. A jak dál, ano. Takže děkuji moc a přeju hodně, hodně úspěchu v práci, hodně klidu v rodině a všechno nejlepší. Pane Kapale, vám stejně. Moc krát děkuji za pozvání, bylo to skvělé jako vždycky a moc zdravím všechny posluchače. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, naprosto fantastický pořad, aspoň mě se ohromně líbil, paní doktorka, je to vždycky fantastické. Já se s vámi pro dnešek loučím a jenom se upozorňuji, že zítra od 19 hodin se budeme bavit o tom s Petrem Žantovským, jak nám tady všem nasazují ohlávky a nasazují na ústa zámky, abychom nemohli mluvit. To znamená, budeme se bavit o tom připravovaném zákonu cenzorním jako hrom. No a těsně před volbami ve čtvrtek bude od 17 hodin do 18 hodin tady energetický odborník a příznivec, stejně jako paní doktorka Peková Jaroslava Bašty, pan Vladimír Štěpán s velmi důležitými informacemi, co se týče nás všech a naší existence, co se týče daní z nemovitostí. Takže to je jenom taková nabídka toho, co vás tady ještě čeká a já se s vámi loučím a přeji vám dobrý večer, stejně tak jako paní doktorce Pekové. Dobrou noc, děkuji. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky rozloučím. Pustíme si takovou krásnou písničku na závěr Franty Nedvěda, jmenuje se to Skládanka. A je to písnička o lásce. Já si myslím, že láska má naše lidstvo vůbec provázet od narození až po úmrtí celý život. A každý člověk, který má té lásky víc, je o to víc šťastnější. Takže to je ode mne všechno a já se s vámi pro dnešek taky loučím.